změnilo se to tu hodně. Stojí už dugouty, tribuny, sloupy, ještě tu nemáme sítě, už jsou v podstatě na cestě. Vyrost za mnou obří clubhouse. Je založený trávník. Na hřišti ještě chybí dodělat vlastně falbolový ploty, který už se teda vyrábějí a prostě jenom je pak přivezou sem a osaděj. Ještě chybějí pálicí klece, který oproti dřívějším dvěma, teď budeme jich mít 5. V zásadě všechno probíhá podle plánu, ten plán je termínově jako těsnej, ale většina věcí se daří plnit. Jediný, co nám trochu jako komplikovalo počasí, jsou právě ty infieldy, že posledních 14 dní víc pršelo, takže to bylo víc rozbahněné, nemohlo se tam s tou těžkou technikou, ale to je tak jako v zásadě jediný. Tady do toho hřiště jsme se snažili zakomponovat jako všechny střípky, které se daly různě pozbírat. Jo. Vlastně někde se nám víc líbí řešení dugoutu, někde se nám víc líbí vyřešení tribuny a snažili jsme to sem nějak poskládat a věříme, jako, že ten výsledek je dobrý a že to je přesně to, co jsme chtěli. Clubhouse jsme teda zvětšili, je o 10 metrů delší a je dvoupatrový. Je to zejména kvůli počtu šaten, aby když budeme pořádat jakýkoliv větší turnaj, tak aby tam všichni měli svoje zázemí. Mělo by tam být vlastně 8 šaten. V patře, vlastně skoro na polovině toho objektu, je tělocvična, kterou prostě budeme využívat zejména v zimních měsících. Budeme tam mít pálící tunely a prostě ta příprava bude moct probíhat výrazně líp. Tenhle areál přinese i zvýšený komfort pro diváky. Je tu vidět přibyla jako velká tribuna, na které stojíme. Tribuny jsou na obou dugoutech. Prohodili jsme hlavní hřiště, aby jsme byli blíž klubu, aby jsme byli blíž paru. Opening day určitě plánujeme na jaře, ideálně vyběhnout co nejdřív. Jediný, co by nám to mohlo trochu pokazit, je počasí a jak nám vyroste tráva. To je jediná naše brzda, ale určitě opening day chceme a věřím, že to bude velká pěkná akce. Všichni se těšíme, že si sem k nám do areálu najdou chomutovský cestu a že tu budou rádi trávit sportovní odpoledne a doufám, že to příští rok klapne a dovezeme do Chomutova titulu.